Takže, čus. Dneska jsem ve mém druhý koupě s zapadenákem. Nečekal jsem teda, že je to hodně prudký. Což je prudký. Jo, to je jenom lehčí část, to je klasický sjezd. A tam někde máme kořeninový sjezd s dopovažkou. Jakoby schodovou, schodový kořeny. A ještě jsem tady našel jednu kompresi, která nevím, kam to vede. Tak se půjdeme podívat, jestli to vůbec někam vede. Tady máme takovou pěknou. Jo? Prostě kompresi promužu. Tak se podíváme, kam to vede. Vypadá to super. Možný, že bych to zkusil jako první. Když po druhý se nejsem nechce nahoru, ale vzal jsem to asi rovně, protože jsem našel tady silnici. Já nevěděl kudy. Ale druhá část kopce s opadenákem je hodně prudká, což jsem teda nečekal, protože ta první část s opadenákem je taková, to jste viděli včera ve videu, třeba se s tou do práce a takhle, takže uvidíme, ještě to listí klouže, takže já se jdu rozjezdit, procvičit a něco potom dáme, ukážu na kameru a bude to zábava potom jezdit. Takže kámo průzkum vyšel, tak jsou tu, je tu hodně cestíšek. Ještě jedna cestíška je takhle rovně, a druhá je takhle dole, prostě malý trýlíky, který se dají. Akorát největší část, ta kořeninová, to bude na celou pěru. Uvidíme. Takže já se sjedu první část, vyjdu to znovu, sjedu tuhle část a je to asi tak všechno. A prostě uvidíme, co to udělá, ale listí hodně klouže. Tak jdeme na to. První sjezd, lehčí a neprvčí. Je poměrně český bez kořenů a kamenů. Takže uvidíme, jak to pojede. Thank you.
It's a panic. Just come in.
Takže nebudete poslouchat a nějaký kámrok ho pustí. Takže zatím šust.